Pocházím z Brna, kde jsem strávil život do svých 30 let. Hodně rád vzpomínám na svoje dětství. Mám 2 starší bráchy a mám nějak to dětství spojené s naší chatou, kterou postavil můj děda stavitel. Na svoje dětství tak vzpomínám s takovou láskou. No a pochopitelně potom přišlo dospívání a nějaký období, kdy mě fascinovalo jít po Brně, někde v centru a viděl jsem lidi s dlouhýma vlasama a nějak mě to přitahovalo a bylo to hlavně něco jiného, než říkali moje rodiče. Maminka byla komunistka, jako silná, hodně mě to troubila do hlavy a potom, když jsem se dostal na učiliště, tak učil jsem se elektrikářem a přišlo období, kdy jsem poprvé začal experimentovat s drogama. Nikoho jsem neznal, jako bylo to úplně spontánně, jako náhodou a bylo to s těkovýma látkama. Na to přišla moje máma a ta měla strach, takže kontaktovala tehdy AT poradny. To byl psychiatr, který mě prohlídl a říkal, vzhledem k tomu, že mě 15 a že to není sranda, tak mě navrhl na ústavní léčení. Já jsem přijel do Černovic na příjem, byl jsem hodně zděšený, protože v takové předsíni bylo asi 80 lidí. Většina z nich byli těžší jako chroniční pacienti s duševní nemocí. Tak to na mě působilo jako hodně depresivně a beznadějně. Nicméně potom, když jsem se rozkoukal, tak jsem si všiml, že tam taky skupina jako lidí, kteří byli tak starší ode mě asi o 10 let. Bylo to vlastně setkání poprvé s nějakou alternativou hippies. A bylo to vlastně období, já jsem na té léčbě byl asi 3 nebo 4 měsíce, ale to, co mě tam zaujalo, vůbec nebyly drogy, ale byly ty lidi. Já jsem poznal, že se dá žít i jako jinak. Tam ty drogy nebyly tím primárním problémem. Já jsem odešel z té léčby, pochopitelně tehdy vypadalo všechno jinak a i na té léčbě jsem pokusil nějaký typy drog. Ale když jsem odcházel, tak jsem vůbec neměl v úmyslu jako nějak pokračovat v užívání drog, ale tam jsem udělal asi první rozhodnutí, že chci žít jako tady tu subkulturu nebo alternativu těchto lidí. Jako to nebyli nějací jenom pasivní uživatelé drog, ale to primární bylo, že se pokoušeli žít tím alternativním způsobem. A to znamenalo, že hráli svoji muziku, měli svoje výstavy. Všechno to mělo ale společný, že to nebylo povolené od státu a bylo to hodně potlačované. To pochopitelně nešlo nějak do souladu s přemýšlením mých rodičů, ale když jsem byl na té léčbě, tak se mě pokoušeli pomoct. Potom takovým nějakým mezníkem jako dalším, tak bylo to, když emigrovali moji kamarádi. Já jsem si uvědomil, že nemám na to, abych někam odjel, že nemám odvahu jako také žít svobodně jako drzí a šel jsem do takové pasivity. Jako bylo to období, kdy jsem hodně pil. Bylo to takové období, kdy jsem se poškozoval, jako kdy jsem se nenáviděl. Potom to přerostlo, ta nespokojenost a frustrace do agresivity, kdy byla chvíle, kdybych se neporval, neskončil někde na záchytce. Já jsem vlastně nikdy nedostal podmínku, ale hned jsem šel do vězení. Když jsem se vrátil z vězení, tak v podstatě hned jsem měl konflikt s rodičema. Vlastně na svobodě jsem neobstál ani den bez průseru. Jako ten první den jsem se opil tak, že jsem skončil na záchytce a druhý den se mnou sepisovali další trestní stíhání.
zase takový mezník bylo, když jsem dostal 2 dopisy. To bylo, že Národní výbor mě přiděluje byt a tady byl nástup trestu. No, to byl takový mezník, že já jsem nevěděl, co s tím bytem. A prodal jsem ho svému kamarádovi, který s družkou očekávali rodinu. A když jsem se vrátil, tak oni oba dva spadli do pervitinu a ten kluk to vyráběl. Pro mě to bylo něco nového, protože se choval, viděl jsem na něm tu změnu, jako choval se jinak. A já jsem vlastně týden zase někde trávil po hospodách a chodil jsem tam jenom vyspat. Asi po týdnu takové jízdy, jako, tak mě bylo hrozně zlé, třepaly se mi ruce a prostě nějak jsem říkal, že vyzkouším i tuhle drogu, že už mě být jako nemůže, že mě to může postavit akorát na nohy a byl to hodně silný zážitek. Já jsem tedy přestal pít, jo, jako úplně jsem si myslel, že jsem potkal nějakého spasitele. Byl jsem hodně takovej nadsazený, opojený, prostě najednou mě všechno bavilo, jo, jako a tak dále. Asi půl roku trvalo, než jsem pochopil, do jakého průseru jsem se dostal zas. Předávkoval jsem se a vlastně jsem tehdy skončil na Brněnské přehradě, kde jsem si najednou uvědomil, do jakých jsem se dostal kleští a nějak jsem zařval tehdy jako bezmoc, jestli na světě něco je, tak mě to pomůže. A bylo to potom další nějaký takový mezník bylo, že jsem potom potkal o víkendu svoji kamarádku, která na tom byla podobně jako já, která mě dál nějak motivovala křesťanstvím a bylo to období, kdy já jsem zvládl rok a půl abstinovat. Vyřídil jsem si dluhy, přidělal jsem si byt, jako v očích těch ostatních jsem byl vlastně v pořádku, udělal jsem nějaký úspěch, ale já jsem prožíval období takový, že jsem nebyl schopen prožívat emoce. Jo, jako, jak kdybych vyhrál milion, nebo by mě zemřel někdo blízký, tak jsem měl takový v sobě trvalý chlad. Měl jsem velké očekávání od té abstinence a když jsem viděl, že se nejsem schopen radovat ze života, když se dělalo se mnou hodně dobrýho, tak jsem se rozhodl vrátit se k těm drogám znovu. Mezitím tady byla revoluce, změnily se úplně podmínky, jako najednou člověk mohl přijít do byt, jo, jako dostal jsem se potom úplně k jiným dávkám, k jiným možnostem a dostal jsem se hodně do stavu, kdy já jsem nebyl schopen si nedat tu drogu, ale zároveň jsem nechtěl jít ani spát. Takže to tělo, pokud 14 dnů jako nespíte, tak ten mozek, jako pokud není odpočatý, tak potom produkuje ve vás stav, kdy jsem slyšel hlasy, byl jsem paranoidní. V podstatě stal jsem se nebezpečný tím svým chováním i pro tu skupinu. Říkal jsem si, kde ta idea, jako z těch 15, jako ta myšlenka hippies. Nebo pro mě to bylo spíš jako nějaké hledání jako nějakého přátelství, jako něco hlubšího, nějaká cesta za láskou a najednou jsem si uvědomil, že nás ty drogy jako změnili, jo, jako, že jeden druhýho jsme byli schopni v té drogové komunitě prostě podrazit. A začal jsem hodně vážně uvažovat o tom, že to změním. Já jsem tady byl přesvědčený, že už nebudu mít lepší psychický stav. Na sebevraždu jako, tak jsem taky neměl. Prostě já to jsem byl hodně zbabělej. A začal jsem hledat motivaci a říkal jsem si, že kdybych abstinoval a někomu to pomohlo, protože vím, že ti kamarádi jako brali drogy 30 let, takže nevěřili v nějakou léčbu, ale věřili když to viděli na někom blízkým. Říkal jsem si, pokud ta moje abstinence jako někomu pomůže, takže s tím se dá žít.
No a mezi tím jsem potkal Jindru Bořila a ten Jindra mě řekl vlastně, co dělá, že má nějaký dům, kde pomáhá těm lidem a že kdybych chtěl, takže můžu přijít a že mě pomůže. Tak si pamatuju, že 22. března 1993, tak jsem tam přišel celý v černým. Měl jsem červený rukavice a v kapsi motorek, jako nějaký. Jara k nám dorazil jednoho dne, se zazvonil a říká, poslal mě tatíček Vojanec, což byl policajt, který znal všechny tady ty brněnský výrobce. Jara spal tehdy někde v autě, jsme se pár měsíců předtím potkali. A samozřejmě byl pod vlivem. No a asi měsíc poté byl Velký pátek a tady ten pan policajt přijel a říká, hele, jako budu muset vzít Jarka do jeho bytu, protože on už tam nebydlel, ale bydleli tam lidi, kteří vyráběli pervitin a bylo to v hrozném stavu. A on říká, já to musím vybrat celý, ale potřebuji, aby tam Jarek od rána do večera byl. Tak jsme pak policajti vybrali ten byt, on tam musel být, my jsme to pak celý vyklízeli. Tak takový jako byl začátek naší spolupráce. Říkal jsem Jindrovi, že bych potřeboval pomoc, ale ptal jsem se ho jako na možnost, jak dlouho tam můžu být. Já předtím jsem měl za sebou asi 4 léčby a přestal jsem věřit tomu, že mě bude stačit jenom nějaký měsíce. Byl jsem přesvědčený, že aspoň 10 let tam šel. Říkal jsem Jindra, jestli u mě to bude tak na 8-10 let, jako, a má to vůbec jako cenu, abych sem šel. A on říkal, já si myslím, že to nebude potřeba jako 10 let, ale kdyby bylo potřeba, tak já tě tady jako nechám. Velmi záhy se ukázalo, že Jarek má nějaký soud, stejně tak jak Marcel, který přišel vlastně chviličku před ním, že spolu ukradli někde bednu jogurtů, jenomže se uštipl zámek, takže to nebyla krádež, ale vloupačka. A teď to byly 90. léta, tak všechno bylo trošku jinak. Jo? A oni už oba dva měli podmínku, že měli automaticky do basy, že jo? Tak já jsem tehdy našel někde prostě telefonní číslo na tu soudkyni, byla mladá nějaká soudkyně. Tehdy to všechno šlo, tak já jsem se jí dovolal, říkal jsem, hele, já jsem z podaných ruk a tady se snažíme o nějakou léčbu a tady ty lidi by měli jít jako do basy za nějakou bednu jogurtu. Já bych chtěl dát společenskou záruku, ona říká, já bych se s vámi neměla bavit, ale poslouchám vás, dejte tu záruku. Teď kluci teda jako popisovali to, jak jako odnášeli tu bednu jogurtu z té sámošky, to teda jako ukradli. No a zázrak se stal a dostali opravdu podmínku na podmínku. Od té doby vlastně oba dva byli několikrát v base předtím, už je to 30 let zpátky, už se nikdy do té basy nedostali. To byl pro mě takový pocit bezpečí. Jako, já jsem nastoupil do té komunity, to bylo takový úsměvný, protože ty podané ruce začínaly. Jindra studoval tehdy, rozjížděl podané ruce a ti terapeuti, kteří tam byli, tak byli jako lidi z farností. Jako oni v podstatě nevěděli, co s náma. My jsme tam byli sigři. Ale já jsem v podstatě tam šel, že opravdu jsem chtěl tu změnu. Pro mě by to byl jinak zbytečně stravný čas, takže já jsem se vymezil i proti ostatním, když jsem řekl, že skutečně jsem tam kvůli tomu, abych se dal jako dokupy a začal jsem nějak jako spontánně pomáhat tomu Jindrovi, že on z toho živil tu komunitu. Já jako nebyl úplně napojený na státní dotace. Ten terapeutům jsem pomáhal vymýšlet nějaký program. Ten první program z jejich strany byl, že když se budeme hrát, tak nebudeme zlobit. Jo? Jako, takže já svou první léčbu jsem prožil někde v cukrárnách, v kinech. V té době nás strašně moc škol po celém Jihomoravském kraji, třeba na Vysočině, žádali, aby jsme chodili pracovat jako s dětskama na středních školách a základce. Já jsem někdy přemýšlel, jak na to. A začal jsem brát některý lidi. Jara byl vlastně první a nakonec ten nejvíc, který se toho chytil, hrozně se toho natknul. On říkal tu odbornou část, já jsem tam potom nějak říkal to z kontextu, nebo doplňoval z kontextu svého života. No, na konci jsem se oženil
To bylo taky moje motto, jo, jako, že se nechci vracet do těch míst, kde jsem byl sám, že potřebuji nějaký jiný motiv, být odpovědný jako rodině, tak jsem se oženil. A potom jsem pomáhal v rámci primární prevence. Podané ruce tehdy pomáhali rozjet charitě vlastně centra prevence, kontaktní centra, takže já jsem za podané ruky jezdil do Blanska, do Třebíče, do Jihlavy, pomáhal jsem rozjíždět tyhle projekty. Potom jsem v Třebíči dostal nabídku pracovat, takže jsme se odstěhovali s manželkou a v podstatě tady žijeme jako už skoro 30 let. Já jsem si potom doplnil vzdělání a vystudoval jsem dálkově střední pedagogickou školu, potom vysokou školu, 2 obory. Vstoupil jsem do různých výcviků. Nějak tady na charitě, první jsem vedl kontaktní centrum, primární prevenci, potom jsem pomáhal zakládat tady nějaké služby, jak probační programy, program pro lidi vracející se z výkonu trestu, doléčovací centrum. 11 let jsem byl vedoucím, potom tam mám adiktologické služby, to znamená služby pro lidi, kteří potřebují léčbu, mají problémy se závislostí a mám tady ty lidi, kteří se vrací z toho výkonu trestu. Splnil si spoustu snů, kromě toho, že má krásné manželství, si myslím, a má dobrou práci, tak si zajel do té Ameriky, kterou miloval celý život. No a co bych víc řekl, někdo se mě ptá na tu filozofii, jestli mě není líto, že už nejsem hippist, tak já si myslím, že pořád jsem, jo, jako, že to křesťanství zase mě to tak naplnilo, jako tím doplnilo, jako tím jiným pohledem. Dneska už možná ty dlouhé vlasy nemám, ale jako, cítím se jako největší hippík tady v tom.